Dobrý večer, tady Matýsek a Tatínek. Dneska budeme zabíjet pigviny jako v minulejším videu. Jo, akorát minulý video jste neviděli, protože jsme ho smazali kvůli tomu, že nás zabili. Endermani. Přesně tak. Úplně nás odpálili tady z našeho komínku a spadli jsme tam mezi pigviny. A ty nás samozřejmě umlátili. Jo. A já bych chtěl pozdravit Strejdu. Oni vědí, kdo to je. Ne. Paučku, chcípnou. Chcípáci. Teda tam těch je. Tam dole. Podívej se, tam jich je 4. No, ty bláho. Když ten je nějaký rychlej, to oni jsou takhle rychlí někteří. No, ty menší jsou právě rychlejší. Jo. Až nám dojde meč, tak Matýsek vám ukáže, jak si tady na tomhle ostrůvku, na tomhle komínku postaví crafting table a udělá si nový meč. Jestli zas nespadnem a nesmažem to video. Doufejme, že to vyjde tentokrát. Ty malí tam jsou, takže nemůžu je zabíjet. Nás určitě zabili ty malí. Vždycky. Tati, můžeš mě prosím pomoct? Jo. Co bys rád? Já se bojím, abych zase nespadl. Tak mám to zkusit já? Jo. Já jsem to teda ještě nedělal. Super. A to je šikovný Matýsek. Ano. Maty, jaký uděláš meč? Nevím. Asi kamenej zas. Máme i železnej, ne? Možnost. Vidím, že máme 18 železa. Já si udělám železný. Tak, přišla sem malá divačka. Akorát jí došly slova. Jménem Matýskové sestry Gábinky vás chci všechny pozdravit. Někoho zvlášť? Třeba Štěpíka. Ahoj diváci. Ahoj diváci. Postavil železný, že jo? Ten by nám měl víc dlouho vydržet. Hlavně dává větší damage, podle mě. Takže je zabiješ rychlejš, si myslím. Oni mají vůdce meč? Diamantový. Počkej, zlatý ne? Diamantový je modrej. Jo, vlastně zlatý si to furt pletu. Sakož, to je hrozně hloupý. Který? Tačko? To. Já jsem na to omylem šlápla. Už mě to nezajímá. Tačko? Co pak? Kdybych tam dal vodu, tak je to určitě zabije. Ty bys je... Co? Tak Kam dáš vodu? No na ty pigviny, tak je to Jo, určitě... ty je poleješ? Ne, No tak to zkus. Nebudu to zkoušet, Proč? protože se bojím, že jenom přijdu o vodu. Stejně vodu nepotřebujeme. Tak jo.
Zkus to. Tati. Zkus to, Maty. Tati. To nejde vylít. Tati. Co je čudle? To nejde vylít, tačko. To nejde vylít. Nic. Nejde? Museli bychom to vylít pod sebe asi. Nic. Vyskočit a vylít. Nic, tačko. Ale nevím, jestli bychom pak To nespadli. je trek na tebe, co? To umíš. Gabčo, ty mluvíš prostě. Ne. Kdo tě to naučil? Nikdo. A nech nás, my tady hrajem. Já chci hlavně s tím enčatovaným zlatým mečem. Se těším, až ty meče všechny pozbíráš. Já se těším, až nás tam zase zabijou, až se narodí. Gabinko, papej ten chlebík. Já jsem si koukal. Ne, říkala jsi, že máš hlad. Může se koukat. Pustíš si to pak na YouTube. Ale, I s reklamama. nebudu se koukat na videj. Ani nebudu ho poslouchat. Já pan Motýle. S těma malýma divačkama je ale zábava. Mě by zajímalo, kolik let je našemu nejstaršímu divákovi. 6. A co strejda? Ten má akorát myšlení na 6, ale jinak už je starší. Já na ně teď došáhnu dál. Došáhneš dál? Čím myslíš, že to je? No, že jsem skočený. No tak to jo. Já potřebuji vlastně ten šitovaný zlatý meč. Já se nemůžu dopadnout. Tačko, já jsem zabil asi s tím enchantovaným zlatým mečem. Výborně, tak to si pak pozbíráme. Těším se. A nezablokujem to, že už si tam půjdem pro věci. Jak to chceš zablokovat? No, aby tam už nechodili jako. A jak to uděláš? No, že tam dám hlínu. Vždyť tam nejde ani vylít voda. Tam asi nedáš nic. Navíc myslím, že by po té hlině OK, jsou, tam vyskočili. žádný nejsou. Co tam není? No, pigviní. Jo, a kde jsou ty jejich meče? Tam vidím jenom ty zlatý nugety. Tam je, vidíš? Jeden, teďka. Enchantovaný Enchantovaný. zlatý meč. Enchantovaný. Ten jsme chtěli. Ten potřebujeme, ten jsme ještě neměli nikdy. Těším se moc. Teď Denička, klobou. Teď Denička koukej, jaký hezky postavil. Kapčo, yes. Ale ze spodny mohl. Zaskočí ti. Nezaskočí, teď nic nejím. Přestaň nás dirigovat. Hele! Přestaň. Kde jsou? Tam je někdo další, tam vzadu. Tak už jsou jenom ty mágy. Bože, jich je, to je nekonečný. Nemáš nějaký granát, že bys jim to tam hodil? A co ten náš sloup? Jaký sloup? No ten náš, ten taky vybouchne celý, ne? Je. No tak to nevím. Ty už jsou nějaký velký. Asi už došli. Nebo ne? Jsou ještě někde? Jsem chtěl Ty Endermanovi se nějak nelíbíš. Že, Maty? Proč ho nemůžu zabít? To nevím. Klepnout ho nemůžu. Klepnem ho mečem Pokebuly.
už tady je. To je velký? Jo. Tam ze zadu jde další. To je neskutečný. Já věděl, že... On je na slepici. Cože? On je na slepici, vidíš? Tady je slepice? Vidíš, tam je na No slepici. fakt? Jak on na ní přijel? No, To jde? No, to jde. Pojď ty. Tak to je hodně dobrý. Vidíš, jak tam... Ti malí pingvini vypadají jak školka. Jo. No fakt, on přijel na kuřeti. To jsem ještě neviděl. Protože to kuřece nespal. Pojď se podívat, Gábi. Pingvin na kuřeti. Vidíš, jak tam... Já bych... Vidíš to kuře? Jak teďka mávalo křídlama? Vidíš to, Gabčo? To je co? Jo. Ha! Enderman se nějak zapálil. Sám se spálil. Jo. Proč on se vždycky... Jsem ho zabil. Že jo? No, jsem ho trošku majznul. Teda, ať už nikdo novej nechodí. Už chce. Další Enderman? To je furt ten stejný. No asi ne, když tam toho zabil. Koukej se. Ještě tady byl Enderman. A tam byl Enderman. Magma Q obří, tam jsou Co dvě. to je? Co to je? Magma Q, který nás můžou zabít. Počkej, co to je? Magma Q. A co to je? No To to jsou je- nepřátelé, jsou nějaký monstra? Jo, který nás do sebe můžou vsucnout a zabít tam. Ty jo. Kde už jsou? Tak to nemůžeme přežít, ale podle mě. Gabčo, Magma Q. Už to někdy viděla? Magma Q. Já to vidím jakali. Sil Jakary? Teda akali. Nebudem si tam pro ty diamanty. Ne, To nemůžeme. nejsou diamanty, vždyť to není modrý. No tak si tam pro něco prostě půjdem. Pro něco někam klidně běž. Ale já nic se nechce. Ale mu se nechce. On je Já takovej se jdu koukat. konzervativní. On chce být tam, kde už je. Co chceš, když jsem se odhodlal z tam toho můstku skočit sem? Jo, to se úplně divím, že jsme to přežili. Já taky. To asi tím ničím. Není, to je taky enchantovaný zlatý meč. Aha. Enchantovaný. Prásk ho. Tak, Dej mu mezi oči. já mu dám rád. Ale já nevím, nedošáhnu. Proč tady je ta láva? Já bych ji nejradši zablokoval. Maminka a tatínek. Prásko. A prásko. Za chvíli se tady zastavím a budou lítat malí. Kromě na to. Můžu něco zkusit? No. Můžu? Oni nám to berou, ty věci. To jde? Ty pingvíny. Počkej. To fakt oni můžou brát? Tady nic není, no. No. Máš pravdu úplnou. Oni nám vzali ten enchantovaný zlatý meč. Jo, no. Mami. Spíš už je tam dlouho tak zmizel prostě, si myslím. Už půjde tam tyhle jdou. Honem se už, honem. Jsme moc vysoko. Další No, to jsme zase museli zničit tam ty dva. Já jsem dostal nápad, počkej.
Mami, koukni se na to. No ty malý furt nejde došáhnout, tak... Tak co, chceš se k ním ještě nějak přiblížit? Enča, to není zlatý meč. Bohu, jestli se k němu někdy dostaneme. Tady tu školku, než zlikvidujeme, to nevím, kdy bude teda. Jedno bude tančit. Jedno bude takový do tančení. On si ho vzal? Jo. A ještě takový do tančení. Mysleli jsou ty 3 bloky. Tačko, vidr skeletoni jsou trošku lepší než ty normální skeletoni, protože ty mají sice meč, ale sice nemají luk, ale mají meč takový ten netheriteový, nebo já si myslím, že je z pazourku. Meč z pazourku říkáš? Jsem ho zabil. Ty jsi dobrý. Toho Endermana? Ne. Pigvina. Protože na ně takhle došáhnu. Teďka už ani došáhneš na ty malý? Ne. Tak já to vidím tak, že si tady ještě postavíš jednu kostku, jeden blok. Ty to Oni si vylezou sem. Budeme jim blíž. Tak jo, počkej. Počkej. A nebo to už půjde? Oni tam jsou, tak to asi nepůjde, tak počkej. Mami, koukej na tu dýně. to co jsi to udělal? Tak, to jsem teda pokazil. To se moc omlouvám.